dejte na další semestru čtvrtku ve Vyničné. Jsme v 30. ročníku, už 61. semestru 30. ročníku, opravdu. Nicméně, zda se jedná o výročí nebo ne, záleží na tom, na koho se zeptáme. Protože otcové zakladatelé jaksi nemají jasno mezi sebou, kdy čtvrtky vlastně začaly. Tak, ale už jako vždycky teda nejdříve ohláška na příště. Příště budeme mít zahraničního přednášejícího, a to tedy z Univerzity v Bělistoku, Konráda Talmona Kaminského, který bude mluvit o neurokognitivních vědách a náboženství, a určitě bude velmi zajímavá přednáška, takže jste všichni zváni. A dnešního přednášející asi nemusím příliš představovat, protože je Petr Telenský, který působí tady na fakultě, konkrétně na katedře fyziologie. A když jsem ho požádal o přednášku, tak jsme jaksi diskutovali o něčem úplně jiném, o evoluci mozku, ale on říkal, máme ještě něco daleko zajímavějšího. A to jsou teda otázky, které se týkají epitranskriptomiky. A to je to, co o čem nám bude dneska říkat, takže já mu předám slovo. Tak já děkuji Honzovi za slovo, ale taky za pozvání, protože je to samozřejmě velká čest tady přednášet na čtvrtku, takže děkuji všem čtvrtečním končelům tradičním a zejména, jestli tady je to jubilejní 30. ročník, tak o to víc. No a já teda vám něco řeknu o takovým novým poli, který začíná. Teď se velice jako prudce rozvíjet a to je právě ta epitranskriptomika a jak to taky souvisí s těma tlouštíkama. Tady tenhle ten obrázek, to mělo být schéma týhle přednášky, který jsem si tak postupně tvořil a pak když jsem si k tomu dělal ty slidy, tak jsem zjistil, že tohle je na 6,5 hodiny, takže já se to pokusím trochu zkrátit. Nesnad proto, že bych vás chtěl šetřit, ale já jsem trošku zdravotně indisponovaný, takže mi asi hlas tak dlouho nevydrží. Takže budu mluvit taky trošku potichu a právě z tohohle důvodu. No, když se mluví o nějakých neduzích, tak se sluší a patří vždycky na úvod trošičku postrašit diváky. A říct něco o tom, jak jsou ty nemoci hrozný, protože kdybychom to neřekli, tak nám na to nikdo nedá granty, že jo? Tak to. Takže nějaký špatný zprávy, tak jste tlustý. Tohle to je mapa obezity, oficiální teda. Je vidět, že teda Česká republika na tom není nějak zvlášť jako nejhůř, jak se říká, jsme nejtlustší v Evropě, jako Rumuní jsou na tom hůř, ale teda tlustý jsme. Takže to je první blbá zpráva. Druhá blbá zpráva je, že jak se říkalo, já jsem tlustý, ale to jsem se jenom spravil, protože zdravá obezita, mluvil jsem o zdraví obezitě, tak zdravá obezita neexistuje. To. Jenom nějaká studie nenašla nějaký dostatečný choroby. Výjimka je u tuleňů a ledních medvědů. Tam zdá se, že ta obezita jim vůbec neškodí a nemá žádný negativní kardiovaskulární ani metabolický důsledky. Takže pokud nejste tuleň nebo medvěd, tak jste obézní a je to špatně. Další věc, máte tlustý děti. Dneska už jedno ze třech dětí je obézních, takže a to se týká teda Evropy, což je samozřejmě jako vývoj k horšímu, že jo? Já když jsem chodil na základku, tak vždycky v každé třídě byl jenom jeden tlustoš, když tam 10. Takže to je špatně. Další problém je, že všichni budou tlustí. Ono samozřejmě se nám zvyšuje kvalita života, bohatneme a tak podobně. A to sebou nese to, že jsme tlustí, že jo, teď tahle generace, ta další bude ještě tlustší, ale ona ta tloušťka taky se ještě epigeneticky přenáší do další generace. Takže epigeneticky se ty polohy pro obezitu dají ještě přenášet dál, takže v tuhle chvíli my jsme jako jedna, řekněme,
jedny z prvních generací tady, který žijou v takovém bohatství, že kdekoliv, kdykoliv i ten nejchudší člověk má k dispozici nějakou vysoce kalorickou stravu, až to bude 10. nebo 15. generace, tak to může být velký problém. A pak je tady další blbá zpráva, takže dostanete cukrovku, když budete tlustý, a dostanete rakovinu. A to ještě není to nejhorší. Co je teda nejhorší? Co může být horší? Tak něco takového. Ale nebo ještě to může být horší. Nejhorší je, že z toho zblbnete. Je to daný tím, že a potom já jsem tady, kdo pamatuje můj minulou přednášku před asi 3 rokama, tady na čtvrtku, tak já jsem mluvil o tom, jak ten mozek je vlastně jenom taková adaptace k tomu, aby jsme se dobře najedli. Že to byl ten zásadní evoluční tlak, který ten vývoj toho mozku umožnil. A který umožnil překonat ty různé evoluční bariéry, které tomu vývoji toho velkého a metabolicky náročného mozku bránili. No a ono, jak se vývoj neustává, ono se čím dál víc ukazuje, že ty signální dráhy, které jsou aktivované ve stavu, když prostě hladovíme, tak jsou velmi, mají velmi mnoho společného s těma signálníma dráhama, které právě potřebujeme pro dobrou kognitivní funkci. Tady týká se to hodně hladovění, že například ketolátky, to je takový populární příklad teď, že lidi různě se do sebe snaží spát nějakou ketogenní dietu. A tohle to je tradiční takový náš západňácký způsob výživy, kdy neustále přijímáme potravu nebo ve velmi pravidelným rytmu a jaksi ketolátky nám se neuvolňují, protože ketolátky se nám uvolňují v okamžiku, kdy depletujeme ten eterní glykogen a začneme rozkládat tuky, tak to je šance pro ty ketolátky. Takže za nějakých takových okolností, kdy se stravujeme jenom tehdy, když něco ulovíme, tak máme dlouhý období, kdy vlastně depletujeme ten glykogen a musí se nastartovat ty ketolátky. A potom se zase najíme, takže se střídají takové cykly sytosti a hladovění. A právě tyhle to střídání těch cyklů je velice důležité, protože oni ty ketolátky samozřejmě fungují jako energetický zdroj, ale oni taky dovedou nastartovat právě ty signální dráhy, které vedou ke zlepšení mitochondriální respirace. Zvyšuje se exprese různých neurotrofických faktorů, BDNF a podobně, antioxidační funkce. A to všechno vede ke zlepšení, nebo z našeho pohledu zlepšení těch našich kognitivních funkcí. Naproti tomu, když budeme neustále se přežírat, tak budeme rezistentní na inzulin, tyhle ty dráhy aktivované nebudou a dopadne to tak, že právě bude synaptická dysfunkce, poškozená kognitivní funkce a nakonec teda suboptimal cognition, to je vlastně to, co vám říkám tady tím, že zblbnete. Taková odbočka ještě, to, jakým způsobem je to jídlo organizované v čase, to se tak jako krásně všechno prolíná s tím metabolismem. Velmi asi známý vám, kdo jste tady nějak škrtli o fyziologii, bude otázka hodinových genů a to je taky čím dál tím taková studovanější oblast, že ty hodinové geny jsou velice propojené s metabolismem a vlastně nějaká jejich disrupce vede k tomu, že se naruší i ty rytmy přijímání potravy a naopak. To je takový oboustranný vztah. A potom, když máme narušený ty
biologické hodiny, které jsou nejenom v těch suprachiasmatických jádrech, ale i v těch periferních orgánech, tak to potom vede k metabolickým problémům. A je to z toho důvodu, že v podstatě tohle je takový úsporný mechanismus, který se vyvinul pro to, aby jsme opravdu startovali ty příslušné metabolické dráhy jenom tehdy, když jsou zapotřebí. A hold prostě, když jsme se dostali do takového rozporu s tím přirozeným naším prostředím, že jíme neustále, tak bohužel to vede k rozladění těch cirkadiálních rytmů a to se vzájemně prolíná s těma metabolickýma dráhama. No, takže zblbnete. Dostanete cukrovku, to je další věc. Asi všichni si tak nějak umíte představit, co je to cukrovka nebo diabetes druhého typu. Za normálních okolností tady zdravý člověk, když se zvýší hladina glukózy, tak se z pankrátu začne uvolňovat inzulín. A inzulín jednak způsobí to, že se z jater přestane uvolňovat další glukózu, tam přestane se odbourávat glykogen a další naopak aktivuje odběr glukózy v těch periferních tkáních, jako jsou svaly a tuková tkáň. Potom, když to trošku přeháníme a nežijeme zdravě, tak dojde k tomu, že se nám vytvoří takový ten prediabetický stav. Takže ten je hlavně charakterizovaný tím, že tady ty tkáně už, všechny ty tkáně, jaksi jsou takový otupělý, říká se to inzulínová rezistence, a tím, jak ta inzulínová rezistence se zvyšuje a zvyšuje, tak potom ty pankreatické beta buňky tak musí produkovat stále víc a víc toho inzulínu a tím pádem máme zvýšenou hladinu inzulínu taky. A přesto ale máme i vysokou hladinu té krevní glukózy. No a když budeme ten nezdravý životní styl dál měl pokračovat, tak dojde k tomu, že ty beta buňky se unavějí a nakonec toho inzulínu bude produkováno málo a všechno se tím ještě zhorší. Ty tkáně zůstanou rezistentní, tady nebude probíhat ta spotřeba té glukózy, tady ta inhibice a budeme mít vysokou hladinu glukózy a ten inzulín už se nebude stíhat ani syntetizovat. No, ta další špatná zpráva je, že dostanete rakovinu. Ta rakovina, zdá se, že aspoň teda některé typy, ono je to trošku komplikovaný, ta epidemiologie, ale některé typy rakoviny právě jsou hodně komorbidní s tím diabetem druhého typu. A hodně to jsou právě ty nádory těch orgánů, které jsou metabolicky tam zúčastnění, teda jater a pankreatu. A je tam několik jako takových faktorů, asi nejsou úplně všechny nejvíc objasnění, ale ta zvýšený koncentrace inzulínu v tom prediabetickém stavu, tak ty stimulují růst toho nádoru, protože někdy ten nádor právě nemá tu inzulínovou rezistenci jako ty periferní tkáně, takže on se na tom inzulínu hezky jede. No a potom je tam narušená ta osa mezi růstovým hormonem a inzulínovým růstovým hormonem a to může být různýma směrama, někdy může být toho inzulínového růstového hormonu víc, někdy méně. Ale každopádně tohleto rozladění té signální osy tak přispívá jak k rozvoji té rakoviny, tak k rozvoji diabetu. Takovým hezkým příkladem toho, nebo řekneme, takovou cenou útěchy trochu, je to, že lidi, kteří trpějí tím Laronovým syndromem,
tak právě nemají zpravidla ani rakovinu, ani diabetes. Je to prostě skupina lidí, kteří jsou proti tomu nějakým způsobem chráněni. Tohle to je mé laboratoř. Ne, to není mé laboratoř. To jsou lidi trpící tím Laronovým syndromem. A vidíte, že to charakteristický je teda malou výšinou vzrůstu. Tohle to je florejský člověk, možná tady místní antropologicky osvícení by slyšeli, nebo to teď uslyšejí, že existuje hypotéza, že právě tenhle ten florejský člověk, který taky má takovou malou, nebo měl nízkou výšku, takže že právě taky byl měl ten fenotyp toho Laronova syndromu. Co ještě dál charakteristický pro rakovinu, dá se říct, že to takový, říká se mu patologický hallmark, to znamená takový nejnápadnější znak rakoviny, je takzvaný Warburgův efekt. A to je vlastně to je jev, kdy při aerobních podmínkách se vlastně odbourává glukóza na laktát. Čili nedochází potom k oxidativní fosforilaci, ale je velice zvýšená teda ta aerobní glykolýza. No a tohle ten obrázek tady vlastně, co tady vidíme, to je nějaký onkologický pacient, tady mu svítí mozek, svítí mu proto, protože mozek má vysokou spotřebu glukózy. Tady svítí močový měchýř, protože tam se akumuluje ten tracer, ta fluorodeoxyglukóza, a pak mu tady svítí játra, nebo co to je, kde je ten příslušný nádor. Ten Warburgův efekt je velice důležitý pro ten růst těch nádorů, protože jednak on umožňuje tomu nádoru růst bez ohledu na to, jestli už má nějaký cévní zásobení, je to nezávislý na kyslíku, ale taky ta glukóza, nebo ten glykolytický proces vlastně má řadu meziproduktů, které jsou důležitý pro syntézu stavebních prvků právě významných produkt, jo, jako jsou různý nukleotidy, mastní kyseliny, lipidy. Takže tohle to je Warburgův efekt, velice důležitý, ten hallmark rakoviny. A co je mnohem jako méně doceňovaný než Warburgův efekt v rakovině, je, že Warburgův efekt také existuje mimo nádorový onemocnění. Je celá řada procesů, kdy se vlastně buňka mění jaksi z toho klidového stádia do nějakého stádia, kde je potřeba rychle proliferovat. A zpravidla to je právě spojený taky s takovýmhle jevem, kdy se tady ta oxidativní fosforilace se snižuje, a pak ta aerobní glykolýza se zvyšuje. Takže to se týká jak teda té karcinogeneze, tak se to týká tady nějaký adaptivní imunity, jak vidíte. Potom indukovaná pluripotence, angiogeneze, a tady dokonce taky se ten Warburgův efekt týká vzniku gamet. Že to je Warburgův efekt. No a když nedostanete rakovinu, tak dostanete Alzheimera. A je to nebo tady je velice důležité, protože Alzheimerova choroba a rakovina mají takový zvláštní vztah mezi sebou. Je to vztah inverzní komorbidity. Většinou lidi, kteří mají jednu chorobu, tak dostanou tu druhou jenom s mnohem menší pravděpodobností,
než by odpovídalo populaci. Takže když máte rakovinu a dostanete Alzheimera, tak jste docela výjimka, ale navíc ten Alzheimer zpravidla u těchto pacientů, jejichž primární onemocnění je ta rakovina, tak postupuje taky pomalejší než u průměrného pacienta s Alzheimerem. A to samé platí i naopak. Nicméně je zajímavé, že ta obezita a ten diabetes, to je něco, co se prolíná a vlastně to pomáhá jak tomu Alzheimerovi, tak tomu diabetu. Ale zřejmě různí lidi mají spíš vlohy dostat Alzheimera nebo dostat diabetes. To jsou nějaký mechanismy, když budeme příliš obézní, tak bude se nám zvyšovat periferní zánět to může vést k buněčnímu stresu. Ten dál může vést k inzulínové rezistenci, která se bude podpořena tím, že třeba už tam nějaký diabetes existuje. Zánět zase může být i podporovaný tím, že se v mozku ukládá amyloid a to potom jenom zase podporuje tuto dráhu, která vede právě k tomu zblbnutí a k Alzheimerové chorobě. Takže ta obezita, ta vám toho Alzheimera neudělá, ale může vás udělat jaksi náchylnějším k tomu, aby vám ta choroba progradovala. Co je taky teda zajímavé, že když už tam máme tu inverzní komorbiditu, tak tam máme taky něco jiného obrácení, a to je ten Warburgův efekt. Když se bavíme o rakovině a o Alzheimerovi, tak v rakovině máme ten Warburgův efekt, zvyšuje se aerobní glykolýza tam, kde normálně aerobní glykolýza neměla být, měl by tam být oxidativní metabolismus. V mozku naopak aerobní glykolýza je běžná. Astrocyty běžně rozkládají glukózu na laktát a ten laktát se dál metabolizuje v neuronech, takže to je aerobní glykolýza v mozku. Ale když dostanete Alzheimera, tak právě tato aerobní glykolýza se snižuje. A prostě jakoby mozek si bral méně a méně té glukózy. A tohle to je takový obrázek, který je z nějakých trošku recentnějších studií, kdy se začíná studovat ta transkriptomika hodně a jaký geny se zapínají při rakovině a jaký se zapínají při té Alzheimerové chorobě. A jako tenhle vzorec nám vlastně říká, že tohle to není jenom Alzheimerova choroba, jsou to další neurodegenerativní choroby. Tady jsou různý druhy těch tumorů a většinou se ty geny, které jsou nějak nápadně transkribované v jednom nebo druhém, tak se to příliš nepřekrývá. No. Tohle možná zatím přeskočí. No a co za tu obezitu vlastně může? Tak za obezitu může mozek, že? Samozřejmě, protože ten mozek rozhoduje o tom, že se budeme přežírat a málo pohybovat. Ale vlastně tenhle vztah mozku a obezity se začíná více a více nějak konceptualizovat. Tohle to je jaksi ukázka toho, kolik jaký tkáně můžou za metabolickou spotřebu při různých tělesných hmotnostech u člověka. Čili tohle to si můžeme představit, že tohle to je miminko a tady to je dospělý člověk. A tady je vidět, že ten mozek je u dospělého člověka zodpovědný za něco pod 20% bazálního metabolismu a u toho miminka je to přes 60%. To je strašně moc a je to mnohem víc, než by to mělo být v porovnání s jinými živočichy. A o tom jsem mluvil na tom minulém čtvrtku. Ale taky je pravda, že ten mozek zřejmě se vyvinul jako takový adaptivní mechanismus proti hladovění,
To zase ukazuje tenhle ten obrázek, ten se myslím taky ukazoval už tehda. Tohle to jsou různý savci. A tady jsou statistické reziduály jejich mozkové velikosti a tohle to jsou statistické reziduály jejich tukových zásob. A je vidět, že to jaksi takhle negativně koreluje. Čili to ukazuje, že živočichové buď to mají tu strategii, že stloustnou a tím si zachovají teda dostatečný množství zdrojů, anebo preferují velký mozek s tím, že si spíš něco uloví. A tohle je jedna z takových hypotéz, kterou prosazuje Achim Peters, to je ten německý neurovědec. Ten má takzvanou hypotézu sobeckého mozku a jeho hypotéza říká, že mozek má celou řadu mechanismů, jakým si dovede energii, která je v těle k dispozici, usurpovat pro svou vlastní potřebu. A ten hlavní mechanismus, který on tomu popsal, je ten takzvaný brain pool, to znamená mozkový tah, by se to dalo přeložit, kdy ten mozek vlastně aktivuje stresovou dráhu. To, jak teda sympatickou osu nebo ten vegetativní systém, tak i kortizol. A tím nutí beta buňky k syntéze inzulínu a mozek, protože má jak ty konstitutivní glukózový přenašeče, tak ty řízený inzulínem, tak vlastně on se na úkor jiných tkání dovede té glukózy napakovat víc, než je potřeba, nebo víc, než by odpovídalo průměru těch ostatních tkání. No a pak jsou tam nějaký zpětnovazební mechanismy, například extracelulární ATP, tadyhle v těchto hypotalamických jádrech, ty potom ten brain pool blokují, protože ty říkají, tak dobře, tak teď už máš ty energie dost, a naopak leptin, tak ten signalizuje, že to naopak to tělo má ty energie dost, tak to naopak se posiluje tadyhle ten mechanismus. Čili je to docela už jakoby propracovaný koncept, a vlastně bylo to dost inspirovaný tím, že vlastně si všim ten Achim Peters, že při nějaký podvýživě tak ten mozek stále velice dobře funguje, stále má dostupný značné množství energie, zatímco ty jiný orgány živoře. No. Může za to mozek, čili mozek taky řídí centrální příjem potravy. Taková učebnicový nešvar je vlastně ukázat nějaký takovýhle schéma hypotalamických jader. Tady je vagus, ten stimuluje uvolňování grelínu, tím vlastně posiluje ty orexigenní signály, vypíná ty anorexigenní signály a potom jsou tady ty různý peptidy, inzulin, leptin, ty vlastně různým způsobem působí na ty orexigenní a anorexigenní části toho jádra, tak to nějak tak vzájemně interaguje. Tohle to je hezký, ale to není celé, jak se praví v jednom českém filmu. Nicméně je to velice složitý, ta regulace příjmu potravy, protože k tomu příjmu potravy se reguluje celá řada procesů. Že? Reguluje se nějaká motivace předtím, než začnu jíst. To znamená, ano, mám hlad, ale taky, jak mě to jídlo láká. Jako voní to hezky, vypadá to hezky. Potom během toho požitku už jak to chutná, že jo, tak jako budu to jíst ještě víc, nebo to zahodím a nebudu to jíst. Potom tady je nějaká fáze té předpokládané sytosti, takže tady by měla být nějaká inhibice dalšího příjmu potravy. A to je taky další stupeň regulace.
No a potom, když už zase dostaneme hlad, že? A tak dále. Takže je to spoustu stupňů a proto je ta obezita tak složitá a tak špatně se to nějak léčí. Protože právě je tam spoustu regulačních mechanismů. No a takový, řekl bych, lepší model, jak to funguje, je ten, který bere v potaz i nějaký další centra. A to především centra odměny. Že? Takže dneska, řekněme, takový už uznávaný model je, že vlastně jsou dva hlavní systémy regulace příjmu potravy. Máme hedonický, který je právě řízený těma dopaminergníma dráhama, mezolimbicko-mezokortikální, a ten zpracuje ten pocit odměny z toho jídla. To znamená, vidíme, jak to jídlo vypadá, potom něco si pamatujeme, že jo, tam zase hrajou tyhle ty limbické struktury důležitou roli v té paměti, a to zpracovává tady tu odměnovou část. A pak máme ten druhý systém, ten homeostatický systém regulace, a to je právě ten hypotalamický. Takže taková mezihra těch dvou systémů, to je právě to, co nám jako orchestruje ten náš příjem potravy a ve finále to se to může podívat na té obezitu. Takže když je to takhle složitý, tak může vůbec existovat nějaký jeden gen, který by to mohl nějak regulovat. Zvlášť když zní to nepravděpodobně, zvlášť když víme, že geny máme zamrzlý. To prostě, co by to mohlo být? No, před asi 10-12 lety byl popsaný takový gen. On byl původně popsaný u myši, byl popsaný jako fetsol, ale to nemělo nic společného s tím, že by tam myš byla tlustá. To prostě byl jenom dlouhý transkript a oni řekli, že prostě to je takový tlustý transkript. A pak se to hodilo. Protože potom z toho udělali FTO a řekli, že to bude zkrátka Fat Mass and Obesity Associated. Protože takových Genome-Wide Association Studies, právě to FTO, to byl první gen, který byl nějak významně asociovaný s obezitou. To znamená gen pro tloustnutí. Jsou tam nějaký rizikový jednonukleotidy SNP varianty, z níž tato je v Evropě aspoň nejčastější, a si prevalence těch homozygotů je 16%. Průměrnou hmotnost mají o 3 kg větší, což se nemusí zdát, že to je až tak velká věc, ale riziko obezity je zvýšený o 67%. Co se dá zjistit, že účinky mohou být potlačeny zdravou životosprávou. Když budete hodně cvičit a nebudete se přežírat, tak nevadí, že tenhle ten gen máte. No a abych vám udělal radost, tak taky u těch ledních medvědů jsou nějaký polymorfismy. Ne, že by se to tam studovalo fyziologicky, ale jsou tam polymorfismy, kterýma se významně liší od hnědých medvědů. Tak se soudí, že to možná má něco společného s tím, že jsou tlustější. No, a co to jako dělá teda? No tak FTO je exprimovaný v mozku, je exprimovaný i v jiných tkáních, ale v mozku je exprimovaný poměrně významně. Dá se říct, že tam je nejvyšší exprese a je teda exprimovaný hodně v těch hypotalamických jádrech, které regulují příjem potravy. Je i exprimovaný právě v těch drahách dopaminergních, které souvisejí tady s tou odměnou, a v nějakých dalších oblastech, například mozkový kůře v asociačních korových oblastech a v hypokampu, který je důležitý pro paměť. No a tak se nějak jako zdá, že tohle by mohlo být konzistentní s tím, jak to vypadá, že by to byl gen pro obezitu.
Tohle to byl experiment na, na myších, kde ty myši byly, měly teda deleci tady tohoto genu, buď to jednu kopii, nebo obě ty kopie. No a když měli obě kopie, tak oni ty myši teda výrazně méně přibývali na váze, jak je vidět tady. Už postnatální den 2 je to vidět, postnatální den 1 ještě ne, ale 2 už jo. A potom v těch dalších dnech se to výrazně a přetrvá to až do dospělosti, a takhle potom ty myši vypadají. Takže skutečně ten gen, zdá se, tu obezitu nějakým způsobem může ovlivňovat. Tohle to teda není doporučení hodný, oni ty myši s tou delecí toho FTO, totiž nejsou jenom hubenější, ale mají taky nějaký růstový retardace a poměrně hodně jich cípne už prenatálně. Jsou tam malformace vývojové, hlavně v orofaciální oblasti. Takže to má asi i významný nějaký vliv na vývoj. No a pak to taky má vliv na ten metabolismus a příjem potravy, protože víc žerou a jsou tlustější, když ten gen mají. S tím souvisí taky i ty myši, které overexprimují ten gen, tak mají zvýšený příjem potravy. A ta šipka je obráceně, když mi to zmátlo teď, ale má být obráceně ta šipka. Takže když je ta overexprese jenom v těch hypotalamických jádrech, tak je taky tak je to taky zvyšuje toho příjem potravy. No a jak to teda vlastně funguje, jaký je mechanismus? To se tak nějak jako paralelně studovalo od té doby, co byl ten gen identifikovaný u těch myší a dali mu tu přezdívku FETCO, která se tak skvěle hodila. A zjistilo se, že vlastně to FTO, že je to taková demetyláza nukleových kyselin a může in vitro teda sedat na různý substráty a demetylovat různý nukleotidy. Ale zdaleka teda největší afinitu to má, když je to metyladenozin na mRNA. Ta afinita, to úplně vítězí a potom se teda to FTO může utlouct tady po tomhle tom substrátu. A tohle to je zajímavé, protože ten metyladenozin, to se vědělo už od 70. let, že to je něco, co prostě se v eukaryotický RNA hodně vyskytuje, to všude přítomný, ale jako nikdo tomu moc nevěnoval, protože nikdo nevěděl, k čemu je to dobrý. A hele, tady je to zapojený do tohoto mechanismu, tohoto genu. No a tohle to už je trošku skok o pár let jako dopředu, takový ucelenější schéma, jak to teda celý funguje. My máme samozřejmě DNA, ta se přepíše na RNA a potom tady je taková dynamická rovnováha. Máme tady enzymy, které slouží jako metyltransferázy, které tu metylační značku na ten adenozin přilepí. Pak tady máme enzymy, které slouží jako demetylázy, ty se odlepují. Podle toho ta RNA může být víc nebo méně metylovaná. No a takže to je jeden komplex, tady jsou nějaký geny jako methyl transferase like protein 14 a 3, tady tyhle ty WTAP a tenhle ten. A tady mezi těma demetylázama je to FTO a pak ještě taky jiný protein, který se jmenuje LDH5. No a potom jsou proteiny, které zase slouží jako čtečky tohohle toho, takže buď to můžou to být čtečky, které přímo nasedají na tu oblast a jsou hlavně v jádře, jako ten HNRNP a ten potom vlastně se podílí hlavně na regulaci syntézy mikroRNA, což je mikroRNA, to je zase celý další
svět regulačních funkcí. A nebo potom jsou ty HNRMPC, který taky dovedou číst, jestli je nějaká RNA víc nebo méně metylovaná na těch adenozínech, ale čtou to nepřímo, nepřisedají přímo na ten metylovaný zbytek, ale přisedají tak někde všude možně, protože vlastně čím více tam těch tý metylace, tak tím je ta smyčka té molekuly, tím je víc rozvolněná, tím líp tam tenhle ten protein přised. No a pak jsou nějaký čtečky, které fungují v cytoplazmě, mimo jádro, a tam jsou významní třeba tedy YTHDF, který ovlivňují hlavně translace, a pak jsou jiný, který zase třeba ten YTHDF2, který ovlivňuje odbourávání. No a teď to vlastně vedlo k tomu, že se rozvinul takovýhle celý krásný obor, který zase jako už po několikátý modifikoval to centrální dogma, jo? Takže tady máme ještě odbočku k nějaký reverzibilní RNA metylaci. A jako už těch odboček tady několik bylo. A teď asi v poslední 2-3 roky se úžasným způsobem rozvíjely ty metody, jakýma se to dá studovat. Takže dneska už je možný prostě buď toto kombinovat ty metody transkriptomické s nějakou imunoprecipitací, anebo už je možný přímo teda sekvenovat ty transkripty tak, jak jsou, a zjistit, kde přesně, na kterém nukleotidu ty jednotlivé změny jsou. A pak se z toho dělají takovýhle analýzy a tady se potom ukáže, v jakých funkcích jsou ty transkripty, které jsou více nebo méně metylované, jaksi zahrnutý. A tohle to je teď každý článek, který vyjde v Nature nebo v nějakém takovém časopise tady o tomhle tom, tak má právě takovouhle analýzu, kde ukazují, jako, kam ty transkripty takhle spadají, do jaký buněční funkce, a většinou to hezky sedí s těma dalšíma výsledkama. Takže všichni se teď vrhli jako na tohle a všichni dělají tohle a zkoumají, kde všude se ta M6A dráha uplatňuje. Takže kde všude se teda M6A dráha a FTO uplatňuje. Vemu to tak už jako hopem. Uplatňuje se v metabolicky náročných tkáních ve svalu, ovlivňuje inzulínovou senzitivitu, ovlivňuje i myogenezi, to znamená, budete posilovat, tak potřebujete myogenezi. Bílý tukový tkání ovlivňuje hnědnutí bílých adipocitů. V játrech to ovlivňuje hlavně leptinovou signalizaci přes stat dráhu. A ovlivňuje to silně pluripotenci u kmenových buněk. Potom, co se zjistilo, ještě některé tyhle ty studie nebyly založeny tady na té transkriptomice, ale zjistilo se, že FTO může souviset s inzulínovou rezistencí v mozku. Potom byla studie na lidech, kteří mají ty rizikové varianty, že i když mají normální kognici, tak mají ty nositelé snížený objemy některých mozkových oblastí, například frontálního lobu, který je důležitý pro exekutivní funkce, a occipitálního lobu. Taky se zjistilo, že když má někdo tu rizikovou alelu FTO a pak má ApoE4, což je ta známá riziková alela pro Alzheimerovu chorobu, tak se ten risk té Alzheimerové choroby ještě 3x znásobí. Tady už přeskočím. Jasně, tohle se jenom potvrdila další studie. Další studie potvrdily souvislost s Alzheimerovou chorobou, zatím hypoteticky. Další studie byla poměrně zajímavá. Ta modifikace M6A vzniká v mozku v souvislosti s tím, jak se zvířata učí. Takže když se ty zvířata učí, tak tam přibývá ten metylovaný adenosin v prefrontální kůře. A když ten metyl adenosin
inhibujeme, tak se nám zvyšuje schopnost těch zvířat se učit. Takže to je jako takový docela zajímavý, může to prostě víc k tomu, že tomu, že je nějaký mechanismus, který tak nějak ladí ten metabolismus během toho učení. No, co dál? Předloni práce uplatňuje se v dospělý neurogenezi. To znamená, v dospělosti nám vznikají neurony, hlavně v hypokampu, a tam se tato dráha uplatňuje. Uplatňuje se ve vývoji mozečku, to dost výrazně, tohle je článek z loňského října, tuším. Tady to je normálně veliký mozeček myši a tohle to je mozeček myši, která má inaktivovanou tady tu metyltransferázu MTT, to je jeden z těch proteinů, který metyluje tu RNA. A v souvislosti s tím taky to zvíře je takovýhle zvláštně nepohyblivý. Prostě je takový schoulený, prostě jsou na tom poměrně špatně ty zvířata a taky hůř přežívají. Ta dráha taky reguluje stresovou odpověď a cirkadiální systém. Když zvíře stresujeme, tak se tato metylace zvyšuje, respektive snižuje v amygdale a v prefrontální kůře. Když tyhle enzymy vyřadíme, tak se nám zvyšuje strach toho zvířete při tom strachovém podmiňování. No a konečně, když máme pacienta s depresí, tak u těch, když se jim zvýší stresová zátěž, tak u nich dlouho přetrvává a pregulace tadyhle toho metyladenozinu v krevních buňkách, zatímco u zdravých lidí potom poklesne. Takže to, jakýmsi způsobem je to ovlivnění, to hraje roli v regulaci té stresové osy. A může to souviset i teda s interakcí stresu a deprese. A taky nám to interaguje s tím biorytmem. Když vyřadíme tenhle stejný enzym MTTR3, tak se nám prodlužují biorytmy. A to docela výrazně tady ta perioda tau v těch hodinách se nám zvyšuje, takže to, jak nám ty buňky přirozeně cyklují, se zkracuje nebo prodlužuje v závislosti na tom, jak jsou metylovaný ty hodinový geny. A oni jsou hodně silně metylovaný. Potom je zajímavý, že se to uplatňuje jak v tom Alzheimerovi, tak v té rakovině. A dokonce přes společný člen té dráhy, což je tadyhle ten ITHDF1, což je, jestli si pamatujete, to je jeden z těch cytoplazmatických readerů, který ovlivňují tu translaci. A tohle to je myš, která má vyřazený, to jsou myši, které mají vyřazený ten ITHDF1. To jsou ty modrý. Tak vidíte, že v Morrisově vodním bludišti, což je taková standardní učící se úloha, tak jsou horší. Tady čím je to vejš, tím díl jim trvá nalezení toho ostrůvku v tom bludišti. Čím je to níž, tím je to lepší. Takže když mají vyřazený tenhle gen, tak jsou blbější. A to je v souladu s tím, když si udělali tuhletu epitranskriptomickou analýzu, jaký ty transkripty v tom hrajou roli. A jsou to hlavně ty, které jsou právě spojené se synaptickým přenosem, přenosem nervového pulzu, buněčnou signalizací a tak podobně. No a proti tomu, tohle to je úplně čerstvý, ještě teplý článek z Natureu, teď někdy před 14 dníma, tuším, nebo před týdnem, že vlastně tenhle ten samý reader hraje roli v nádorovém, vlastně v protinádorové imunitě. Tadyhle tohle to jsou myši, který mají ten wild type a byl jim inikovaný, byly jim injikovaný nádorový buňky a takhle jim rostl ten tumor. A tohle to jsou ty myši, které mají vyřazený ten ITHDF1. Vy tady vidíte, že
sice jim to zlepší paměť, ale když mají ten wild-type, ale zase, když dostanou rakovinu, tak je to mnohem horší, jako kdyby se tady prolínala ta inverzní komorbidita mezi tím Alzheimerem a tou rakovinou. No a tady zase si udělali tu samou analýzu a zjistili, že to hlavně souvisí s lysozomama a fagozomama. A nakonec prostě přes asi 20 různých experimentů složitých se dopátrali k tomu, že za to vlastně můžou dendritické buňky, které vlastně tu specifickou imunitu, když mají ten ITHDF normální, tak ji trošku blokují tím, že si ty neoantigeny, že si je odbourávají právě v těch lysozomech, takže jich potom prezentují míň. A oni teda zjistili, že když to knockoutujou, tak jednak teda mají menší tumory a jednak potom ty myši výrazně líp přežívají. A zajímavé je, že i u lidí to tak zřejmě bude fungovat, protože i u lidí jsou nějaký rozdíly v tom, kdo má to i toho defil více a kdo ho má mít. A tady to jaksi souvisí s trošku s tou prognózou toho nádoru, protože tady ty CD8 plus buňky, které CD8 pozitivní buňky jsou důležitý právě pro tu specifickou imunitu, tak jsou vlastně v tom nádoru infiltrovaný víc, když je nízká exprese toho i toho defil 1. Jo. Čili vlastně tadyhle máme krásně takový inverzní vztah. No a ono je to namočený nejenom v té protinádorové imunitě, ale taky v té tumorigeneze, a to je úplný potom guláš, protože stejný geny, když se apregulujou, tak někdy některý tumor zlepší, jiný zhorší, takže to je takový zajímavý. No a nakonec se zjistilo, že tato dráha M6A má taky velký význam ve spermatogeneze, a to ve všech těch fázích tý spermatogeneze, akorát už se tam neuplatňuje tolik to FTO, ale jiný tadyhle ten člen, ta demetyláza ALK-BH5, kterou si taky možná vzpomenete. No a teď všichni teda studují tady tyhle ty, dělají tu epitranskriptomiku a studují ty produkty se, kde apregulují, downregulují, dělají si tu analýzu těch knihoven, aby zjistili, v jakých funkcích buněčných se uplatňují. A jak se nám z toho, jak se vytratilo to, že původně vlastně, když tohle to začínalo, celá tato sranda s tím FTO, tak to bylo všechno o tom metabolismu. Bylo to o té tloušce, bylo to o diabetu, bylo to o těch metabolických změnách. A to už se z té literatury teď úplně vytratilo, jako by o tom nikdo neuvažoval. Ale přitom, když já tady dám zpátky na ten obrázek, který už jsem tam jednou dával, a tohle to jsou ty různý procesy, ve kterých funguje tenhle ten metabolický switch, tak jako vlastně ve všech těch procesech, které tady jsou, tak se tato dráha nějakým způsobem uplatní. Takže když je někde takovýhle metabolický switch, tak ta M6A dráha jakoby nebývá daleko. Což platí jak i pro ten dvoj, protože tady je velice v postnatálním dvoji rany jsou velice ty metabolické switche jaksi výrazný. Ten obrázek, když jsem tady ukázal v tom předchozím čtvrtku, jak ty děti, když je jim 5 let, tak mají ten mozkový metabolismus takhle našponovaný, až tam to jde, a potom to postupně padá. A s tím, jak padá ten mozkový metabolismus, tak zase se zvyšuje ten somatický růst. No a pak máme switche právě při těch nádorových onemocnění a při těch neurodegenerativních. Takže jako otázka je, jestli náhodou to nemá všechno jako dohromady něco společného, co by se dalo potom nějakým způsobem uplatnit, abychom mohli tyhle procesy nějakým způsobem regulovat. No. A tak abychom jenom nekecali, abychom něco dělali, tak tohle to jsou nějaké naše data. Slibuju, že už je to
poslední slide. Tohle to jsou data, kde jsme vzali alzheimerovské potkany a dělali jsme s nimi do Finska obrazně řečeno a tam jsme změřili právě ten PET, vlastně tu stejnou metodu, kterou jste tady kolikrát viděli, na který vidět ten Warburgův efekt. A změřili jsme to před a po podáním tady této látky, která je inhibitorem právě toho FTO. A napřed jsme teda ověřili, to ten graf tady nemám, že ty alzheimerovské potkany proti normálním mají ten metabolismus v tom mozku skutečně snížený. A potom, když jsme jim dali tady látku, tak se jim takhle krásně zase zvednou. Tohle, co jsou kontroly s vehiklem a tohle to jsou zvířata, které dostali ten inhibitor. Tohle je to, že vám ukazuju tenhle graf, to je trochu podvod, tam je málo zvířat, i když ono to tak nevypadá podle těch odchylek, ale musíme to dodělat. Zdá se, že jim to trochu pomohlo i s kognitivníma funkcemi. Zlepšili se tady v té úloze, kdy se měli vyhýbat nějakému místu, kde dostávali šoky. To je taková, to není asi všechno. Tohle to je teda skutečně už ta naše laborka. To jsou tady všechno nějak lidi, který pro mě pracují, jsou skvělí. Chybí tam můj postdoc, ale ten je někde tady, tak si ho můžete pohlednout tady. A to jsem já a tahle židle je prázdná, protože kdyby tady byl nějaký student, který by to zajímalo a chtěl by si do té židle sednout, tak je to teoreticky možný. Takže to je ode mě všechno. Já vám děkuju za vaši nezdolnou pozornost.